Nazdar, tohle je vodní dýmka, překvapivé. Dneska si budeme recenzovat MIG Mini, což je německá vodní dýmka, nádherně frézovaná z téměř jednoho kusu nerezové oceli. Je taky pěkně drahá, těžká, masivní a strašně rychle jsem se do ní zamiloval. Tohle byl můj sen už hodně dlouhou dobu. Dáme ji trošku bokem. Trošičku k historii, co to vlastně je tady tohle. V roce 2014 vstoupila na německý trh firma MIG Shisha, která byla vlastně schovaná pod For Shisha Shopem, což je jeden z jako těch větších dýmkerských obchodů v Německu, a začali vyrábět vodní dýmky. Dle jejich stránek si dali takový domácí úkol, že budou vyrábět nejlepší dýmky, nejmodulárnější a jenom z nerezové oceli. Je fajn, že alespoň na jejich nerezovou ocel už se nechytá žádný vodní kámen, ghosting ani žádné tyhle další milé věci, co máme tak rádi. Dýmek od MIGu je samozřejmě více. Tady tohle je model Mini, ty ostatní modely by se mi tak vezly do záběru, protože jsou velké. Fakt jo. Mezi ty menší patří G36 Armor, které mají taky trošičku jinak vyvedené srdce, mají trošičku jinak vyvedené to tělo. Vlastně jenom tácek zůstává většinou stejný. A jiné druhy vás. Mně se líbil tady tenhle klasický, protože to korespondovalo s jejich prvním velkým modelem. Teďka se jmenuje Comfort 2.0. Je to vlastně ta samá dýmka, akorát má ještě o dva ty středy navíc. Nebo jeden a půl, tam jako ty středy mají různé. Každopádně velká podstava, vysoká dýmka. Můžete si o ní i něco zabubnovat. Kvalitních materiálů bych ještě rád zůstal, protože odkud si myslíte, že je tahle váza? Samozřejmě. Je z České republiky, je to Bohemian Glass. Vázy nabízejí různého druhu, tady tohle je úplně vlastně základ. Potom jsou vyšší vázy s užším hrdlem, tady je to takové rozplajzle, třeba u modelu Trady. Tam je váza ještě různě broušená a takového toho klasického typu, jak znáte třeba z tureckých váz. A mají velký výběr a co je na MIGu úplně nejlepší, můžete si téměř všecko nakombinovat, jak chcete. Vázu z G36 a tělo z Mini, jde to, nějakým způsobem to vždycky jde, vycházejí vstříc dost a to se na ní hodně líbí, Němci dobří. Každopádně, ten model Mini má ještě dva sourozence, je to MIG Nano a MIG Mini Me, což jsou nejlevnější dýmky od MIGu, které začínají na 199 €, nejlevnější, a to jako ten minimý je asi takhle vysoký. Tady tenhle, jen tak pro představu, stojí 319 €, což je nějakých necelých 9 000. Strašné. A pak už to je jenom horší. Jejich vlastně základní model, teďka už se jmenuje MIG 2.0, se prodává v Comfort sadě za nějakých 480 €. Za to mám jako manželku z Turecka. Kdo by dal takovéhle peníze za dýmku? Opravdu dávají se i vyšší částky, ale přijde mi to přestřelené. Jeden důvod, proč je to tak přestřelené, je hlavně značka, jméno, MIG, Made in Germany. I když spousta lidí říká, jestli vyrábí v Číně. Udělejte si o tom asi obrázek tedy nakonec sami. Ale byli první, kdo začali dělat tyhle frézované dýmky a platíte tam strašně moc za značku. Tím nechci říct, že ty dýmky nejsou kvalitní. Bože jo, jsou super ty dýmky. Ale máte taky spoustu levných derivátů, třeba Ocean Hooka, levnějších. Ocean Hooka, Arif Shisha, co tam ještě bylo, ten model Zeus. You know nothing, Jon Snow. Ocean Hooka, Arif Shisha, Heaven Sent, je to prostě spousta, můžete si vybrat. Ale teďka už konkrétně k téhle dýmce, k tomuhle modelu, k MIGu Mini. Začneme asi tím, že si to rozložíme. Všecko, podotýkám, všecko je modulární. Takže začneme portem na korunku a táckem. První modul v středové části. A druhý modul. Těch modulů si tam můžete dát samozřejmě víc, jsou různé. Můžete si tam dát různé lapače, melasy, jako fakt podle vašeho vkusu. Dobrá věc tady tohle. Tady máte port na šlauch. A tohle je konektor, který samozřejmě je za příplatek. Všechno je dneska za příplatek. Jednoduše, nepotřebujete žádné těsnění. Je to vyfrézováno tak dobře,
že vám to do toho zapadne a bez nutnosti čehokoliv jiného. Tohle je taky modulární, všecko je modulární. Už mi z toho slova hrabe. Tohle jsou. Tohle je zpětný ventil. Slyšíte kuličku. Bezproblémový, neměl jsem problém. Tady máme slepé patrony, což jsou vlastně plugy, které jsou dokonce ještě na další závit, závit závitu. Bože, to dělal magor tady tohle. Takhle to vypadá jako funkcionalistická raketa. Závit je docela dlouhý, což je fajn. Srdce, downstem, dokonce i difuzor si můžete odmontovat. Bože, ti myslí úplně na všechno. A zbyde nám váza. Teďka vám ukážu detailní pohled, jak se to všechno rozebírá a dává dohromady. Máme to tady rozložené úplně na ty nejmenší částečky, takovou modulární příšeru a jdeme si to sestavit mocného zorda. Začneme od středu, tohle je srdce. Všechno, ale úplně všecko je zde řešeno na závit. Závit, závit, závit. Závit tady, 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 tady. Ještě velký závit, další závit, je toho spousta. Tohle je otevřená komora, což znamená, že si budete muset trošku víc namáhat, když budete chtít vyfouknout obsah své vázy, téhle vázy. Bam. Jo. Už to všecko padá. Tady tohle je jednoduchý port na korunku. Zase šroubovací. Závit, závit, závit. Odložíme si ho stranou. Zde máme difuzor. Jednoduchý, opět na závit, ale funguje skvěle, protože ta dýmka je opravdu extrémně tichá. Přijde namontovat zde. Tady tohle je port na šlauch, který přijde tady, potom ho zašroubuju. Zkusíme si uvidět zevnitř. Jo, trochu tam vidíte. Tady tenhle vlastně port je super v tom, že nemusíte mít tradiční těsnění, pokud si od Migu koupíte. Kde to mám? Jo. I tady tenhle konektor na šlauch. No, jednoduše, hadice, bam, zapíchnete a tady tohle pěkně dáte do toho. Teďka si poslechněte. Jo. No, jednoduše to funguje bez jakéhokoliv dalšího přídavného těsnění, což je super. Potom tady tyhle plugy. Tohle jsou takové slepé plugy, protože nemají v podstatě žádnou jinou funkci, než vlastně bránit dýmu, aby vyšel ven z těla. Jsou v balení vlastně dva. Tady tohle už slepý plug není, tohle je normální zpětný ventil. Kulička tam je, kuličku otřese. Úplně volný, jednoduchý zpětný ventil, krásně se dá vyfouknout tak polovina kouře, protože jak jsem říkal, je to hold ten open chamber, takže na vyfouknutí se budete muset snažit, pokud to chcete komplet. Středové části. Tohle je už vrchní část. To poznáte podle toho, že tady už nám vlastně ústí ten kamarád, tady tenhle přijde namontovat tady do toho vršku a pod ním vlastně bude tácek. Tady tahle část jde do druhé části, základové. Už se mi ta mozaika tady docela rozpadá. Což je tahle. Tímhle, touhle stranou to přijde pěkně do srdce. Musím upozornit, že úplně všechny závity jdou očrobovat strašně lehce. Je to opravdu plynulé. A tohle je další část. Mimo jiné, na tady tuhle část si můžete přidat další vlastně plugy, v podstatě jakékoliv další vylepšení z dílny Migu i vlastně ostatních různých výrobců. Některé mají unifikované tady tyhle závity, takže tam dostanete všecko, co potřebujete. Třeba různé mola, sketchery, blbosti, no prostě to znáte. Tady s modulárníma dýmkama si můžete hrát opravdu ze široka. A když říkám ze široka, tak tady máme
můžeme se mrknout, tady máme downstem, vidíme MIG, jo, je to tam. Na ten jednoduše našroubujeme difuzor, zase vnitřní závit, paráda. Tenhle široký downstem nám umožňuje velmi, velmi lehký tah. To je prima. No, už tu mám regulárně bordel. Tácek. MIG, made in Germany. Sice spousta lidí říká, že se MIG vyrábí v Číně, ale udělejte si na to asi svůj obrázek. Takhle to vypadá, je to lehce prohnuté, můžete na tom nosit ovoce, můžete to použít jako frisbíčko, ale nejlepší využití tady tohle kusu kovu je udělat z něj tácek pro vodní dýmku. Taky když s ním manipulujete, tak vydává takový fajn zvuk. Tada, tohle je naše slavná váza. Je to celkem prcek. Máme tady made in Czech Republic, prostě ručně, kvalitně, to my Češi umíme. Tady je takový pozůstatek výroby, vidíte takový nažloutlý silikon, je to lepení a prostě vlivem všech těch splodin z té strašně škodlivé dýmky se mi obarvil do takové pryskyřicové barvy. No, jako nevadí mi to úplně, ale tam muselo by to tam být. Je to trošku mokré, teďka jsem to čistil. Pěkná. A můžeme začít stavět. Everybody, let's have some fun. You only live but once, but when you did, you're done. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. Don't sit there mumbling and talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. Hey, hey, Mr. Landlord, lock all the doors. When the cops come around, tell them the joint's been closed. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. Cheap. I got a half a dollar more than I'm gonna keep. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. It makes no difference if it's rainy weather. Birds of a feather must stay together. So come on, all you swingers, and let the good times roll. Tímhle tornádem vás vítám. Už kouřím, mám nabito, říkám tomu, otrokářův mix. Byl to dárek vlastně od Alexe, bývalého otrokáře. A je tam Tingle Tangle, trošku Tangiersu. Je to takové dobré, ale Tingle Tangle teda hodně převažuje. Každopádně, kouříme, máme tady světýlko, všechno je to strašně super. Takže teďka je čas vám říct něco o uživatelských zkušenostech, které jsou nemalé, protože tuhle dýmku už mám zhruba 2 měsíce. A protáhl jsem ji už téměř vším teda. Takže co se týká třeba jako cestování s touhle dýmkou, tak je to super, protože je to teda modulární, takže to složíte, rozložíte úplně na ty nejmenší kusy. Ale dávejte pozor, zabalte tu dýmku do něčeho. Každý samostatný ten kus je relativně těžký, takže se vám jako může stát, že 100% do batohu, zatřesete s tím a jeden z těch plagů vám zničí vázu nahned. Takže pozor na to, rozhodně si to dávejte do nějakého ochranného obalu, bublinkové folie, čokoliv. Co se týče stacionárního kouření doma, tu dýmku prostě je velmi těžké převrhnout. Už i bez vody má 5 kg
A s vodou teďka si myslím, že jsme na nějakých těch, plácnu, necelých 7. Takže ta dýmka se trošku zatřese, ale ta podstava je široká a úplně v pohodě, se nebojte ji vzít na nějakou party. Maximálně se o ní poraní ještě někdo jiný, ale ta dýmka zůstane v cajku. Jinak tady taková malá vychytávka, otočím to. Je to drát na šlauku, což je úplně jednoduchá levná vychytávka. Tady tahle pružinka stojí nějaké 2 koruny za kus, namontujete si to na šlauch, stačí mít správný průměr a neohne se, což je vlastně jeden z důvodů, který nás hodně štvou ostatních dýmek. Je to levné, jednoduché, to je jen tak jakože spíš pro vás. Dneska to celkem kloudí, na rozdíl od ostatních videí. Každopádně mik. Stojí za to, nestojí za to. Vždycky to byl můj sen, chtěl jsem prostě mít frézovanou dýmku. MIG s tím začalo a postupně, jak se vyskytovaly další různé deriváty, tak stejně jsem měl větší chuť vlastně ten původní mik. Je to totiž krásná dýmka a jde vidět, že nad tím opravdu někdo uvažoval, když to vytvářel. Takže tam, co vás může odradit, je ta cena. Osobně za těch 9000 jo, přemýšlíme, jestli takovou dýmku koupím, protože je relativně malá, i když je to prostě krásně z nerezu frézované, tak je to furt prostě jenom dýmka a za ty peníze těžko říct, ale uživatelsky je to vynikající. Má tah. Tah je plynulý, krásný, ten difuzor tomu jenom pomáhá. Čištění úplně super, všechno si to rozložíte, vyčistíte, akorát pozor. Je to nerez a jdou tam na tom vidět škrábance. Nejhůř je to u tácku. Ten tácek samozřejmě použijte na něho kleště, víčko od Lotusu, no a tak jako třeba za měsíc už máte tam tady vryb, toto, tamto, pštrosa, pičoviny, video, yes. Nemám tam sice tak velké ty vrypy, ale pozor na to. Jinak údržba, jak už jsem zmínil, úplně jednoduchá. Co se týče konektoru, tak na ten nasadíte úplně všechny standardní vlastně těsnění, tam s tím není žádný problém. Teďka mluvím o konektoru na korunku. Co se týče konektoru na šlauch, tak doporučuji si opravdu koupit ten jejich konektor i s tím plugem, protože jednoduše ven, ještě snadněji dovnitř. A těsní to, fakt perfektně to těsní. Takhle funguje teda zpětný ventil. Aha, teď mi došlo, že to na tom videu asi nebude moc vidět. Zajímavá věc, jak už jsem říkal, je to otevřená komora, takže ne vždy vyfouknete celý obsah vázy. Zkusím. A prd jsem, tak na půlce. Jak si tuhle dýmku pořídit? Buď přímo od Foršiša, neboli ze stránek MIGu, mig.shisha.de nebo přes toho foršishashop.de, nebo myslím si, že za chvilku to asi iSmoke doveze nebo Shisha Style, nejsem si jistý, ty dýmky jsou docela drahé, takže kdo ví. Ale z Německa není problém, přijde vám to v pěkné krabici, kterou už bohužel nemám, ale všechno je to pěkně zabalené a co se týče jakože zkušeností ostatních lidí České republice, co MIG mají, to mohu se podělit do komentáře pod videem, ale každopádně slyším samou chválu. Slyším samou chválu a myslím si, že je to oprávněná chvála. SMS. Myslím si, že jsem řekl úplně všecko, co o téhle dýmce potřebujete jako možná budoucí uživatelé slyšet. Jako je teďka momentálně má druhá nejoblíbenější, ta nejoblíbenější je Černá vdova, Starbaska. A jsem za ní rád, jsem rád, že ji konečně mám, nelituju té koupě, měl jsem ji za trošku lepší peníze. A tady tuhle dýmku jsem viděl na Shishamese, naživo konečně a řekl jsem si, pane bože, tak jednou snad ji budu mít. A to se mi teďka v prosinci povedlo. Takže doufám, že se množství frézovaných dýmek v České republice bude zvyšovat, jsou to opravdu perfektní dýmky. A ať si koupíte už MIG nebo jinou tu frézu, jak jsem vám říkal ty značky, tak neprohloupíte. Tenhle typ dýmek je moderní, teďka to letí. V moc podnicích na to ještě nenarazíte, ale třeba první zkušenost pro ostatní lidi může být u vás doma, když si tuhle dýmku pořídíte. Takže za dýmkařem Koutek se loučí Kopalín a budu se u vás těšit u dalších videí. Nazdar!